vás srdečně zdravím a vítám vás u sirického kompasu na měsíc. Březen. Je to možný. Já jsem točil video, podcast duchovní, pokud jste ho viděli. Myslím, že součástí všeho obsahu věšteckého. Pokud jste ho viděli, tak víte, že jsem v něm hovořil o šamanském zvířeti. A mně přišlo, že mám šamanské karty a že na měsíc březen tady vytáhnu šamanské zvíře. Říkám si, jestli nevytáhnout šamanské zvíře pro každé znamení. Jestli to mám udělat tak, anebo jedno souhrné. Co myslíš, radnější? Představuji si, kolik je to práce. Ne, přijde mi, že vytáhnu pro každé znamení. Tak, pro každý znamení, takže teď si dám ty šamanské karty stranou a myslel jsem si, že je využiju k úvodu, tak asi ne. A já k úvodu vyberu barvu. Tak, barvu. Mám tady tajemný jazyk barev, nebo jak se ty karty jmenují. A vytáhnu jednu. Uvidíte, co jsem tahal za karty na měsíc pro všechny odběratele. A jiné, co jsem točil už na březen nebo na únor, asi na únor. Takže dobrý. Vypadá nám tady karta hnědé. Hnědá, která říká, co to říká? Uzemně se. Ne. Uzákon své hranice, nebo založ své hranice. To je zajímavý, protože tady je kytičko, která roste z hlíny. Já jsem si teď koupil bazálku a omočil jsem ji během 2 dnů. Další pokus o vytvoření si domácí zahrádky. Já nevím, asi to tak nefunguje. Když si člověk dneska koupí bazálku, asi ji musí jen spotřebovat. Asi nejsou na nějaký domácí pěstování, asi by si člověk musel vypěstovat sám. Ale teď si tak říkám, když jsem se zasekl toho pěstování, že to asi nějaký význam bude mít. Já tady třeba koukám na svůj tchýnin jazyk, jo, mám ho tady, ten tomu se vede báječně. Pokud někdo neumí pěstovat cokoliv, tak tchýnin jazyk tento jistí. Já se o něj vůbec nestarám a tak krásně prospívá. Já vlastně miluju plevel, když se to tak vezme. Ten prostě si žije vlastním životem. Jo, pak když je někdo zahradník a umí to, tak je to pěkný, že jo? Když si udělá tu zahradu, no jo, ale já něco píchnu do stínu, má to být na slunci, něco píchnu do sucha, má to být ve vlhku. Rozumíte, jako já to v hlavě neudržím. Já bych měl zahrádku samou cedulku. Jo, je to tak. Takže jak se uzemíte? Já jsem v nějakém videu říkal, že asi jsme to uzemění už taky někde měli. Já jsem říkal, jak se uzemníme. Já jsem se nakonec uzemnil masem. Já jsem po několika letech teď začal jíst maso. Byl to teda proces. Nemyslím si, že u toho zůstanu teda, ale jako byl to proces. Ale taky je to způsob uzemění. Jo, jakože člověk jde vlastně víc do masa, když to tak řeknu. Jde víc jako do masa a kostí, jde víc jako do té své podstaty zvířecí, řekněme, té zemské. Kde hyeny trhají žaludky gazelám a tak. No jo, tak. Já doma nemám televizi. A když jedu k mamince na návštěvu, tak vždycky
pozorně jakoby koukám, co zrovna v té televizi běží. A teď tam byla právě nějaká bitka mezi Hyenou a Gazelou a říkám si, takhle rychle ztratit kila, to bych chtěl taky. No ne. No nebo vzpomeňte na čelisti. Tam to šlo velmi rychle. Tak, uzemnice. No, tak mě chodí uzemnice uzemňujícím humorem. Ale... Na to člověk musí mít náladu. Já jsem ani netušil, že se s váma budu tady takhle bavit. No tak to vidíte. Takže uzemnice, já myslím, že to je zcela jako jasný poselství. A tentokrát to udělám netradičně, mi chodí. A že sama zůstanu takhle tváří v tvář u každého znamení a vytáhnu vám to šamanské zvíře. Tak pojďme na to. Hadonoši, zdravím. A pro vás snímám kartu z vrchu balíčku. Jdeme v pořadí. Kojota. Kojot. No jo, kojot. Hned se mi spojuje s tou hyenou. Nevím proč. Nesníje se kojot pořád. Tak si najdeme kojota. Co se nám tady o něm píše? A přečteme si ho celého a podíváme se i na výzvu. Kojot. Strana 87. 87 pro někoho důležité číslo. Možná byste si mohli nalistovat i nejbližší, v nejbližší knize. Stranu 87. A máte hlubší vhled do svého měsíce března. Kojot. Podvod, klam, lest, ale také humor a přežití. Kojot vypadá, jako by měl v očích zlomyslný lesk. Vždy čeká na to, aby se připojil k člověku, který ho nevidí nebo který si je příliš jistý sám sebou. Štít s kojotem na našem obrázku leží v trávě, která je pro toto zvíře jeho přirozeným životním prostředím. Je vyroben z kůže a krásně dekorován malbou kojota uprostřed. Nad kojotem vidíme jeho stopy. Horní část štítu obsahuje tradiční pruh z červené deky, na kterém jsou zavěšena bažantí pera a vlčí zuby. Na pravé straně štítu visí kousek kožešiny z kojota. Být nositelem šamanského léku kojota je považováno za nesnadnou věc. Nebezpečí si nevšímá. Proklouzne jako nůž máslem. Dík chytrosti vždy pravdu má. Nepleč si ho s bláznem. Tak co dál se tu píše? Domorodí obyvatelé Ameriky oceňují kojota jako velkého a lstivého podvodníka z říše zvířat. A to je také jeho šamanský lék, který nám přináší. Kojot se dokáže přizpůsobit téměř každému prostředí, ale nejraději má otevřené travnaté plochy, nebo malé prérijní ostrůvky porostlé keři a stromy. Naslouchej hlasu kojota. Tento pozoruhodný zvuk se podobá smíchu a vití. Štěkání odhaluje jeho spřízněnost se psím bratrancem.
I když se člověk snažil kojota vyhladit, podařilo se mu přežít. Zachránila ho jeho oddanost a prohnanost. Kojot vytváří páry na celý život a v případě nutnosti se na svou rodinu velmi upíná. Mnoho kmenů respektuje kojota jako posvátného učitele šamanského léku, stejně jako respektuje skutečnost, že blázen je považován za posvátného. Nositeli hejoka, šamanského léku klauna, mohou být určití lidé, stejně jako u šamanského léku kojota, kteří nám, stejně jako přítel kojot, ukazují, že máme podobné vlastnosti jako on. Kojot je velký blázen, který se nesnaží vědomě o to, aby nás zmátl. On jen nastavuje zrcadlo lidské chytrosti nebo hlouposti, nebo, a to nejčastěji, kombinací obou našich těchto schopností. Někdy ti pomůže, aniž by to bylo jeho záměrem, a jindy ti zas odtáhne příčku žebříku, když se začínáš tvářit příliš důležitě a sebejistě. Zpráva kojota. Skákající kojot ti říká: probuď se a vstávej. Hleď znovu najít svůj humor, pokud si ho ztratil, a směj se sám sobě. No? Jo. Kdy mi se na ní smál pořád takhle, tak ho možná nebolej záda, já vám něco povím. Já jsem začal malovat. Nejdřív jsem vymaloval předsíň, s tím jsem strávil celý den, pak jsem to celý den uklízal, takový ty různý ty výčnělky. Ježíš, 3 vrstvy jsem vybarvil. Primalexu Polar. No, tak jsem druhý den jel zase do hobby a koupil jsem další Primalex Polar. A koukám, že tam je váleček. Říkám, proč bych kupoval váleček, když doma mám. Přijedu domů, začnu malovat druhou místnost. A nasadím váleček na tu tyč, jedu po stropě a tš, a najednou se mi ten váleček zlomil. Tak, ale velmi, velmi záhy. Říkám, to je v pytli. A teď sníh a mráz a teď takový ty podmínky, jako když člověk nechce jet znovu jako do Jablonce, do Oby. Tak jsem tady seděl, tak jsem to nějak domatlal tím válečkem. Což je to? A pak jsem pokračoval další den kuchyní. Všechno to vytáhat ven a všechno to vrátit pak zpátky, což je to? Ale tak, jak mi šli předtím pěkně ty místnosti, protože to byl prostě jako panel, tak teď jako jsem jel tím válečkem a teď ten váleček na sebe začal nabalovat tu mítku, já ne! Já vám řekl, já jsem skončil v 2:30 ráno. A pak si jdu lehnout a ráno vstanu. A vystresovala mě SMS jakože něco honem. A já vyskočím z postele, přičemž ráno se vždycky jako protáhnu a všechno. A teď jsem vyskočil z postele, že se jako protáhnu. A jak jsem se protáhnul, tak jsem dostal křeč dozad. A ta křeč dozad způsobila, že se mi skřípli záda. A ty mě drží do dneška. A chtěl jsem říct, možná, že kdyby člověk, nebo radžníš, se víc smál sám sobě, tak by se to nestalo. A nebo možná ne, možná by se to stalo taky, ale pravdou je, že teď se směju víc svý neschopnosti a svý lidskosti. Tak mi chodí, kde si asi kýchnu, pardon. Je to pravda. Toto se mnou cvičí ten kojot. No, takže jdeme dál.
nejspíš si v nedávné době převolá mnoho poučných lekcí. Dostal se s vlastní vinou do potíží? Jo, to znám. Snažil se s někomu zavázat oči? He? Snažil se zavázat někomu oči? Asi jako že lží. Strkal si noc do věcí, které se měl raději nechat v klidu. Pokud na tebe druzí zkoušejí nějaké triky, no taky se stalo, použij svou chytrost a s humorem kojota je obrať proti ním. Tak nevím. Někdy se to děje všechno naraz a je to takový těžký, že jo. Pamatuj si, že kojot tě vždy chrání, abys nebyl příliš vážný. Je tvým zrcadlem, dává ti lekce, které se musíš naučit, abys zůstal na posvátné duchovní cestě. Pomáhá ti, aby si zachoval svou spontánnost a dětskou zvědavost na věci tohoto světa. To je jako když to čtu pro sebe. Kojot v obrácené poloze a teď teda to vezměme jako pomocníka nebo chyták, jo, na ten měsíc. Může tě přivést do bolestných lekcí a ty si to neuvědomíš, dokud nebude příliš pozdě. Když se vyhrabeš z jednoho neštěstí, dávej si pozor, abys nespadl přímo do dalšího. Ježíš Maria, to byl celý minulý rok. Pod vnější maskou ctěného a respektovaného charakteru se skrývá kojotostivý podvodník. Pozor na mě. Ale můžeš použít kojotův nos, abys vyčenichal jakýkoliv podvod nebo dvojsmyslnost, která tě může dostat do potíží a která může přijít z kterékoliv strany, ale s největší pravděpodobností ze zadu. A ještě mi tam chodí varianta jakýkoliv podvod nebo dvojsmyslnost, která tě může dostat do potíží spojení se sexuálním pudem. Jo? Kojot nás, jakože sexuální pud nás zavede do něčeho, co není úplně košer. Kojot nás učí, ať se již chceme učit nebo ne. Vzívej tohoto silného spojence, když se tvůj život stane těžkým a obtížným, neber život a sám sebe tak vážně a zasměj se. No jo, kojot. Kamera ho nechce ukázat. Tak, kojota, vidíme. Ježíš, mala jsem nesložil deku, neporovnal přehoz. Přátelé, to mi odpustíte, že jo? Tak jo. A my se uvidíme příští měsíc. Pa, pa, pa.